Teď dělej! To je debil, no tak to jsem neviděl. Ty čuráku, ten má dost. Může pobrat dech, ty gripa. Ty vole. Co tam dělal čurák jeden? Grandmaster Funk in this bitch. Jak se jmenuješ, chlapče? Rosenheim. Jdeš pozdě, Rosenheim. Víš o tom? Já budu tam, co by dub, zás nestíhám, co by dub, tvahou, ta mi dá, co by dub, čas nevnímám, co by dub, tak počkej už, řek hned tam buď, vole vždyť už jdu, budu tam, co by dub. Jedeme. Netřebic. Tam svěrta.